s mojí druhou prezentací, která tak nějak navazuje na to předchozí, navazuje na ty dotazy, které tady byly vlastně v závěru ty mojí prezentace předchozí, jaký vlastně vztah té elektronické identity a doménového registru, má smysl se tomu věnovat nebo nemá. Takže to projdu, jaký tam ty vazby jsou, které jsou určitě zajímavé. A následně potom víceméně navážu na tu prezentaci Filipa Bílka, kde zmíním, jak se my snažíme vlastně fungovat v evropském kontextu, ať už prostě se to týká obecně eIDASu nebo vazby mezi doménovými registrama. Tak pojďme na to. Základní informace, která myslím nepřekvapí, no možná někoho překvapí, je, že registr domén není anonymní registr. To je věc, která, jako, když se člověk podívá třeba na registr nemovitostí nebo registr vozidel, tak tamto na nás to velké nepřekvapí, že vlastně uživatel nebo ten vlastník toho, té nemovitosti nebo toho vozidla by měl být jednoznačně identifikovatelný. Zde to možná překvapí, nicméně pravidla registrace domén, tady jsem vysvítil ten konkrétní bod, říkají, že vlastně dokonce sdružení oprávněno zrušit registraci doménového jména, pokud jsou uvedeny nepravdivé, nepřesné, neúplné nebo zavádějící údaje. A je tam vlastně odkaz na ta pravidla. Co z toho vyplývá, jelikož my vlastně v tom doménovém světě, v tom světě těch registrů internetu hrajeme poměrně významnou roli v nějakém boji proti kyberkriminalitě. Často jsme dotazovaní od policie na konkrétní informace o konkrétních doménách. Nemáme nějak možnost tyhle ty věci skrývat. Musíme jim předat vlastně, pokud mají legální zájem, ty informace o tom, kde je třeba vlastník jaké domény. Nicméně to ověřování totožnosti těch držitelů je nejúplně triviální. A to z mnoha důvodů a jedním z nich je určitě ten vlastně distribuovaný model, který u nás funguje, že domény jsou vlastně prodávány přes prostředníka, přes registrátora a ten vlastně primárně podle obchodních podmínek zodpovídá za to ověření totožnosti. Opět jsem tady vysvítil ten bod vlastně z obchodních podmínek pro registrátory, že registrátor je povinný vyvinout přiměřené úsilí k ověření těchto údajů. To znamená, je tam zvýrazněný to vyvinout přiměřené úsilí, což je takové neúplně uchopitelná podmínka. Nemůžeme ho nutit k tomu, aby dělal nějaké složité ověřování, takže díky tomu se stává, že ty údaje nemusí vždycky odpovídat skutečnosti, které se dostanou do toho registru. A to byl vlastně, už navážu na to, co říkám v začátku, Ondřej, to byl vlastně jeden z primárních motivů, který jsme měli pro spuštění služby Moje ID, to znamená provázanost s registrem a důslední ověřování údajů, aby vlastní domény nebo nějaký kontakt v registru domén, aby byl motivován k tomu, že si ověří totožnost na nějakou úroveň a my jsme pak věděli, že těm údajům můžeme věřit. Ten klíčový prvek tam vlastně je ta dobrovolnost, že nechceme to zavádět nějak jako násilně, snažíme se uživatele ověřovat vlastně k tomu, aby ověřil totožnost. A jako bonus mu tam vlastně dáváme tu elektronickou identitu těm ověřeným kontaktům, kterou vlastně může používat jak v interních službách našich, nebo vlastně obecně. Nakonec se ukázalo, že ten svět mimo ten registr možná ještě víc převážil, že je víc využívaná to moje ID mimo registr, než vlastně v rámci registru. Nevidím to jako nějaký zásadní problém, samozřejmě budeme se snažit to trochu možná vrátit zpátky ke ad fonte, jak se říká, a dát těch víc možností pro to použití právě v rámci toho doménového registru. Někteří uživatelé, jak jsme zjistili, vlastně ani kolikrát neví, že si zřídili službu Moje ID a že vlastně tam ta možnost vlastně provázání s registrem je. Nicméně třeba například u držitelů domén zveřejňujeme, že ten kontakt je ověřený. To znamená, je tam určitá možnost, jak někdo může zjistit, jestli ta doména opravdu je vlastně na skutečnou osobu.
Tady možná slide popisující zapojení registrátorů. Vlastně těch registrátorů je v tuto chvíli celkem asi 45, který nabízejí vlastně služby registrace. Na tomhle grafu je, který jsem vzal vlastně z našich statistik, je zobrazeno 14 největších registrátorů a je vidět, že z těch vlastně 14, tak 4, 6, 8, 9 jich umožňuje vlastně používat službu Moje ID pro přístup ke svým portálům a používat kontakty pro registraci domén. Což dohromady dává 83% všech domén, který v registru máme, je možné zprávat přes Moje ID. Některý další registrátoři, mám pocit, jsou v implementaci, takže já si myslím, že až se dokončí tu implementaci, i ty, kteří to mají aktuálně v procesu, takže se to posune třeba někam k 90%. Ty naše služby, které vlastně my sami provozujeme, a tak se snažíme samozřejmě o to, aby taky byly dostupné přes Moje ID. Pokud jste se registrovali na tuto akci, nebo se třeba registrujete do naší akademie na kurzy, tak je tam asi možný se vyplnit ty registrační údaje právě z Moje ID. Máme intranet, který je teda primárně pro členy a pro registrátory, kam je možné používat Moje ID. Projekt Turis má svoji stránku, kde uživatel si může propojit svoje zařízení a vlastně některá ty data, která se tam sbírají, tak tam uvidí grafy z těch datů, takže tam je taky možné používat. Obdobné řešení vlastně provozujeme službu Honeypot as a Service, kde je možné si registrovat vlastně Honeypoty a sledovat, co se tam děje, taky možnost přihlásit přes Moje ID. Takovou vlajkovou lodí vlastně těch našich služeb je doménový prohlížeč, který už tam byl zmíněn, kde by si měl uživatel možnost sledovat svoji doménu, k tomu se dostanu trochu blíž, a pak samozřejmě interní zaměstnanecké portály. Ten doménový prohlížeč vlastně nabízí několik základních vlastností, možnost získání autorizačního kódu pro převod domény, nastavení skrývání údajů WHOIS, zablokování možnosti změny, slučování stejných kontaktů a nově, to je vlastně novinka, kterou jsme spustili letos, i sledování provozu na doménách. Já bych tady udělal takový krátký teaser na tu další prezentaci, kterou bude mít kolegyně Hanka Petříková, ta je z mého pohledu udělá velice pěkně, která vás provede nejen jakým způsobem vlastně ten doménový prohlížeč používat, ale i vlastně ukáže další využití služby Moje ID a víceméně ukazuje, jak to Moje ID je služba tím rozsahem a možností použitelnosti, která zatím ještě jakoby nemá u nás obdoby. Takže jako určitě se dívejte. Teď bych se teda přepnul na situaci v Evropě. Některé registry vlastně také využívají elektronickou identitu pro ověřování. Zajímavý je asi Estonsko samozřejmě, tam to je hodně daleko. Je povinný vlastně při registraci zadání estonského průkazu a estonský registr má možnost vlastně z toho ověřit tu totožnost toho držitele domény. Zajímavá situace je Dánsku, tam dokonce existuje legislativní omezení. Vlastně dánská doména je spravovaná na základě zákona a v tom zákoně je řečený, že není možný aktivovat vlastně doménu bez toho, že by se použilo přihlášení přes dánský elektronický prostředek. Nejnovější vlastně novinku spustil před pár týdny Eurit, který taky vlastně umožňuje po přihlášení do jejich aplikace ověření přes jednak přes značení strojového kódu, vlastně, který je na občanských průkazech, nebo pomocí belgický elektronický občanky. A nejnovější věc, která vlastně v této oblasti je, že se připravuje revize NIS, Network Information Security, nařízení evropského, která dokonce v návrhu článku 23 říká, že top level domény by měly skutečně schraňovat a spravovat přesné údaje o doménových registracích. Jedná se zatím o návrh, ale je tam velký tlak i z Evropské komise, aby doménové registry důsledněji ověřovaly vlastně vlastníky domén. A to, že vlastně každá ta země teda má nějaké prostředky nebo snaží se o nějaké prostředky ověřování na té národní úrovni stejně jako my, je teda patrné z těch předchozích příkladů, ale vlastně co dělat teda, jak to udělat přeshraničně, protože i u nás máme desítky tisíc domén registrovaných vlastně na cizince v Evropské unii. A tím se dostávám vlastně k tomu projektu, který už nakousnul Ondřej na začátku, projekt RegaID, který jsme vlastně jako CZNIC iniciovali. A je to projekt, který je částečně financovaný z evropského investičního programu CEF Telecom.
Projekt je to na 2 roky, 2021, má svůj projektový web a vlastně je to iniciativa, která propojuje 4 evropské registry, které se vzájemně právě snaží o větší využití té evropské oficiální identity podle nařízení eIDAS. Ty 4 registry jsou český registr, dánský registr, estonský a holandský registr a dalším partnerem vlastně v tom je sdružení Centr, který združuje evropské doménové registry a společnost Signica, což je nizozemský poskytovatel identitních služeb, dříve se jmenoval Connectis a byl vlastně majetkově propojen s nizozemským registrem SIDN. A tak ten vlastně se stará primárně o výzkum vlastně v této oblasti. Ty cíle toho projektu jsou 3. Ten hlavní je napojení vlastně portálu pro držitele domén na síť eIDAS. Dále vlastně rozšiřování povědomí v té oblasti těch doménové zprávy o elektronické identifikaci a pak právě výzkum možnosti zapojení privátních subjektů. Už tady vlastně několikrát padlo, že postavení privátních subjektů při využívání té oficiální elektronické identity není úplně snadný. Tady spousta registrátorů třeba jsou privátní subjekty, které by potenciálně mohly využít tohoto, ale nejde to tak jednoduše. Tady mám souhrn nějakých výzev, který během té implementace čelíme. Tak tím prvním bodem je samozřejmě ten přístup na ten eIDAS uzel, už jsem to zmínil, ten není úplně samozřejmostí pro privátní subjekty. My jsme vlastně v rámci žádosti o tento grant dostali od ministerstva vnitra povolení, že můžeme teda vlastně tuto naší službu doménového registru napojit na eIDAS uzel, stejně jako ostatní země. Pro některé z těch našich partnerů to bylo časově omezené například, takže uvidíme, jak se to vlastně bude vyvíjet i v kontextu třeba toho eIDAS nařízení. Co je možná zajímavější, stejně jako už zmiňoval Filip Bílek, ten problém toho identity matchingu, tak ten samý problém řešíme vlastně na úrovni toho doménového registru. Jak když se přihlásím svojí občankou k estonskému registru, jak ten registr ví, že já jsem já. Takže vlastně my jsme identifikovali nějaké 3 způsoby, jak to můžeme docílit. Jedna varianta je vlastně právě prostřednictvím toho registrátora a jeho rozhraní k doménovému registru. Součástí té transakce je vždycky nějaký unikátní identifikátor, který je možný vlastně v rámci toho té doménové registrace skopírovat nebo vložit do toho formuláře na straně registrátora a tím se to vlastně k tomu propojení dojde. To je trochu náročné z toho pohledu, že jednak uživatel dost často neví, jaký je ten jeho identifikátor. A jediná cesta, jak ho zjistit, je mohlo vlastně na straně toho poskytovatele služeb zobrazit. A pak teda vlastně může ten uživatel cut and paste ten identifikátor vložit do toho registračního formuláře. To není úplně uživatelsky přijetí. A druhá možnost, kterou jsme probírali a kterou implementuje vlastně Dánsko, je s využitím existujícího účtu. V dánském případě, jak už jsem zmínil, každý držitel domény musí mít už připraven nějaký účet v jeho systému, to znamená pro ně to celkem jednoduchý. Uživatel použije tyto přihlašovací údaje a pak vlastně na základě další autentizace přes eIDAS si propojí ty 2 účty. A třetí způsob, který možná asi zkusíme my, je vyhledávání údajů vlastně v doménovém registru. Tam je možné třeba získat informace o jménu, příjmení, datumu narození, adrese trvalého pobytu, což jsou dostatečné údaje pro to, aby jsme byli možní jednoznačně stotožnit. Nicméně zrovna ta adresa pobytu je v rámci eIDASu jenom vlastně optional, nepovinný atribut a třeba právě Estonsko tuto adresu neposkytuje. Takže tady je to trochu oříšek a pravděpodobně půjdeme cestou, kdy doplníme ten údaj o nějaký identifikátor, který každý kontakt v registru má, který může být třeba autorizační heslo pro transfer, který bude muset uživatel zadat. Poslední vlastně takovou výzvou, kterou tam řešíme, je vlastně, jak bude probíhat dál ta správa ze stotožněných kontaktů. Tam jsou v zásadě 2 možnosti. Buď ten kontakt zůstane nadále ve správě registrátora, ale provedeme tam nějaké zámky a zamkneme ho pro změny, nebo případně, když k těm změnám dojde, tak to stotožnění shodíme. A druhá možnost, která se nabízí, je, že ten kontakt se přesune vlastně do správy toho doménového registru a ten umožní vlastně ty údaje toho kontaktu aktualizovat. Aktuální stav vlastně nejdál je, jak to tak bývá, Estonsko. To už spustilo vlastně ten novou verzi jejich portálu, do kterého je možný se přihlásit elektronickou identitou 13 zemí, včetně České republiky. Je možný tam vlastně spravovat si kontaktní údaje
a je možnost tam vlastně zobrazit si nebo spravovat si, zablokovat si tu doménu proti změna. Ostatní země zatím ještě vlastně stejně jako my vyvíjí. Tady v rychlosti jsem si připravil pár slajdů, jak vlastně taková zpráva využívá. Já jsem si zaregistroval estonskou doménu a vlastně přihlásil jsem se tam svým českým občanským průkazem. To znamená, nalevo je portál estonského registru. Když kliknu na přihlásit, můžu si vybrat země, vyberu Česká republika. Tady už známá obrazovka NIA, přihlášení se občanským průkazem, zadám svůj PIN, potvrdím předání údajů, vrátím se vlastně zpátky do toho estonského registru, kde vidíme, že vlastně tu doménu estonskou RegiID vidím, můžu si kliknout na detail, změnit si stavy vlastně ty objekty, změnit si kontaktní údaje a podobně. Tady možná právě bych asi podotknul, že zatímco třeba k registrátorovi, kterým jsem to provedl, jsem se přihlásil moje ID, tak do portálu jsem se musel přihlásit elektronickým občanským průkazem. Je vlastně to jeden z důvodů, proč usilujeme o to, aby moje ID bylo notifikované do Evropy, aby uživateli prostě stačil jeden autentizační prostředek, kterým bude moct svoje domény si spravovat, ať už na národní nebo na mezinárodní úrovni. Plán pro nás je teda vlastně rozšíření vlastně ty možnosti doménového prohlížeče. Budeme, samozřejmě, protože ta aplikace je asi 7 let stará, tak budeme modernizovat uživatelský prostředí a dává nám to zároveň možnost vlastně zařadit tu aplikaci více do vlastně našeho registračního systému FRED, který bude víc otevřený, už teď provozou některé evropské země, takže myslíme si, že to by byl takový zajímavý bonus pro nás. A poslední slide, poslední projekt, který zmíním, kterýho jsme se účastnili, jsme spustili nedávno, je evropský projekt EPSI, to je zkrátka pro European Blockchain Service Infrastructure. Jedná se o takový pilot, řekněme, nějakého identitního řešení postaveného na blockchainu, který shodou okolností má fungovat zhruba tak nějak přibližně, jako byla prezentovaná ta nová elektronická evropská identita. To znamená, uživatel má nějaký svůj účet, do kterého si může nahrát nějaká tvrzení, která jsou pak vlastně ty transakce, prohlášení o tom jsou zabudovaná do nějakého blockchainu. Ten EPSI projekt funguje na principu, že existují uzly, které mezi sebou synchronizují ten stav toho blockchainu. V České republice zatím tento uzel nebyl, tak jsme se domluvili s Ministerstvem financí České republiky a spustili jsme vlastně první uzel tohoto projektu v České republice. Nemám úplně prostor na to rozebírat detaily. Co bych asi zmínil, že asi se nedá říct, že tohle je vlastně to technické řešení té evropské digitální peněženky, to vůbec nevíme. Evropská komise trochu mlčí, my jsme shodou okolností v úterý měli zasedání vlastně té technické pracovní skupiny pro eIDAS, kde jsme se snažili zjistit, jaké to technické řešení vlastně té nové evropské peněženky je, ale Evropská unie zatím tyto údaje nezveřejnila, takže jsme samozřejmě napnutí a zvědaví, jakým způsobem ta Evropa chce vlastně dál směřovat a určitě o tom budeme vás informovat, jak se to bude vyvíjet. Takže to je za mě všechno a děkuju za pozornost. Tak já děkuju za prezentaci. Máme se na otázky. A lepší identifikace žadatele o registraci zelené zámečky odešly do zapomnění. Není tohle další boj s větrnými mlýny? Stejně tak nefandím AML legislativě. No, možná máte pravdu, nicméně na druhou stranu prostě pořád platí to, že ten problém kyberkriminalita na internetu nezmizel, jakoby s tím, že zmizely zelené zámečky. To znamená, myslím si, že pořád bude jakoby snaha nějakým způsobem oddělit to zrno od plev a vědět, že tady tomu můžu věřit a tady tomu nemůžu věřit. Takže to je spíš taková jakoby filozofická debata. Prostě jestli je oheň dobrý, když je s ním možný zapálit barák nebo zatopit. Každá ta technologie má prostě svoje plusy a svoje minusy. Mm-hmm. Děkuji za odpověď. A jaké jsou náklady u EPSI? Pro nás vlastně prakticky nulové, my jsme vlastně to zprovoznění spočívalo v tom, že jsme dedikovali nějaký virtuální server, na který jsme nahráli vlastně to technické řešení.
Dokonce to technické řešení je centrálně spravované vlastně provozovatelem té infrastruktury, takže v tuhle chvíli ty náklady jsou opravdu jako minimální. Aspoň pro nás teda. Jakoby, jestli myslíte náklady obecně na provoz celé té infrastruktury, to nedokážu na to odpovědět.